Kámo, momentálně jsme zaplatili 2000 za Uber. Můžu se rozsvítit? Jo. Takže dáme pokor? Kámo, uděláme mu trošku bordel v autě? Chcete taky? No, špatně, kámoš takhle u mě jednou spal, takže mě zná, jakoby. A know him, jakoby, že prostě jenom jako ká. Zvládá to. Každý tomu nějak říká, jo? Vyšpáli jsme v Kolíně. Kolíně, na náměstí. Co se ti zapálí? Tak. Komu dva dny. Tam to nezvládá. No. Poslední vakace by to chtěl. Ty vole, jako fakt jako do Hradce, jo. No. Tyhle to už se mi ale jako fakt nevyplatí. Protože jde odsud to jaký dosá kousek, že bysme tam třeba mohli do nějaký Ostravy nebo něco. Když tam jakoby... Ty vole, to už si zjde fakt jako prdel. Jo, takže zdravím lidi, tady Bube, já vás jenom novýho videa, ale ještě předtím, než začneme tohle video, tak běžte do Fortnite, do item shopu a použijte můj support creator code MRBUBE99. Ještě mi do mě napadlo opět něco speciálního a trochu šíleného, protože tady si by nikdo jiný neudělal. Před pár dny jsem objednával kamarádovi Uber odsaď z domova až na nějakou vesnici, stalo to přibližně 350 korun a řidič Uberu byl neskutečně vytočený a naštvaný, že musel dovíst vlastně mýho kamaráda domů a já jsem se rozhodl dneska odeslat trpělivost Uber řidičů tím, že budeme objednávat cestu například nejdřív do, já nevím, někam prostě pár metrů odsaď, potom nějakých třeba za 100 korun 200, ale ve finále bych se chtěl podívat až do Hradce Králový, jak vidíte, je momentálně trošku západ slunce, takže není úplně, jak se říká, vhodný čas, je kolem 8 hodin, je skoro 8, což znamená, že bychom mohli chytnout někoho mladýho, kdo by byl trochu vytočený, že musí jet asi 100 kiláků z Prahy a já to dneska vyzkouším, jestli nás Uber řidič nějakým způsobem seřve nebo co se stane, jo, protože nikdy jsem neskoušel někoho vytočit a dneska to je poprvé, takže jdeme na to. Každopádně vytahuji mobil a jdu rovnou objednat našeho prvního Ubera, jinak kdybyste se divili, proč mám nějaký dement takhle krásně VTF kabel, jo. Je to z toho důvodu, že moje kamera nemá bohužel mikrofon, který by byl nějak jako kvalitní nebo tak něco, takže to objednám takhle. A jdeme do Uberu, moje Uber aplikace je tady. A kam to bude? Tak jo, Krišpínova. Jdeme nejdřív pro kámoše, protože potřebuji normálního kameramana, tady to není úplně kameraman, který bych chtěl denně, takže jo. Krišpínova Praha 10, je to asi ono. A chceme, já nevím, co chceme. Vezmu Select, protože tam jsou docela lidi s nějakým autem, takže mohli by být nasraný. Jo, fakt nejsem žebrák, slibuju, takže jdeme začít do Uber Select, let's go, potvrdit hotovost, asi ne. Dáme kartu, ne, tuhle kartu, ne, to je tátová karta, vtf. Tahle karta, to je moje. A, jedna minuta odsuď. Hello? Brzo přijede, OK, tak Pavel. Škoda Octavie, jede vás víc, bohužel ne. No, každopádně tady ten týpek, jsem rád, že můžu jezdit a poznat další místa. Zná tyhle jazyky angličtina, cože? 7368 jízdy, OK. Dobře, very polite and friendly. Takže to znamená, že to bude někdo asi pravděpodobně vyčilený, ale uvidím, jak bude vyčilený v dnešním videu, protože jo, já jsem tady od toho, abych ho naštval, takže jdeme asi na to. Můj kameraman se mi vysral tamhle, jde VTF, děláš si srandu? Ale dobře, chápu, musíš vyvenčit psa, ale stejně VTF, proč bys to vůbec dělal? Vysrat se na kámoše. Hajzle. Ne, pardon, omlouvám se, to možná bylo trochu cringe. Dobře, takže mám někde náš Uber, protože už by tady měl být. Můj Uber je dole. Mám jít dolů, nebo co mám dělat? VTF, mám někam jít? Jo, aha, OK. Dobře, jdeme dovnitř. Jdem za mým kámošem, takže let's go. Dobré. Na mene. Jo. Krišpín. A je to teda... Krišpín. Jo, správně. Dobré. Jak se máte? Jo, dobrý. Jaké jste měl dát? V pohodě, co je? A jo, tak jde to. A vy už jezdíte dlouho, jo? Jo, a už jezdím přes 2 roky. Jo, není problém, super, děkuju moc. Zatím, naschledanou. O, on má můj merch. Let's go, to je můj člověk. Jak jsi vzal můj merch? Čus. Kupujte, link v popisu, link in bio, yeah man. Kamo, jak se cítíš na to, že budeme vzrat dneska celý večer řidič? Je to zvláštní pocit. Tak, jdeme objednat dalšího Ubera, každopádně dnešní Uber bude, kam jedeme. Kastiže, opravdu nechci líknout, kde bydlím, díky. Nepotřebuji někoho před barákem. Fashion Arenu? Fashion Arena. Je to tak klasicky začne něco malýho. Takže Fashion Arena, Praha Outlet. Vezmem Select, protože v Selectu je větší šance, že chytnem toho stejného. Já jsem dal i 5 hvězdiček a mě údajně kámoš říkal, že si dáš 5 hvězdiček tomu Uberovi, takže ho chytneš znova. Jak poznám, let's go, kámo, čup. Je tam. Je to ten stejný? Jo. To jsem bude nadšený. A few moments later. Dobrý. Jen. No. A co máte tady, Kasper? No, o moc líp. Jako tady mám kamaráda, takže asi jo, asi líp. A co kamarád, co dělal celý den? Já jsem byl ráno v práci. No, všichni lidi jdou chlastat a
Ale musíme to mít jako takovou pilnou noc, nebo jak se to říká. Jo, hlavně ať se daří a... Jo, taky, taky. Děkujem, hezký večer. Pěkný nákup. Děkujem. Zatím, naschle. Naschle. Tady vidíš dvě účtenky, díky Jakub, 141 a 100... kolik? No, takže dvě jízdy máme. Filip už odjíždí. A jelikož Fashion Arena je fakticky celá zavřená, myslím, že je zavřená, ne? Je zavřená, už od 8. No. A je momentálně kolik je? Momentálně je 22, takže je trošku po čase, ale hele, to už odjíždí. Co mám? Kam ten týp? Slej, ale to je fakt von, vidíš jo? On je na pumpě, on je na mekáčka, on je na pumpu normálně a jsem... No, on zaradí zpátečko a jde, kámo mě... A tomu jako řekneš, no, on je tady zavřenou. Kámo, tohle je fakt hodně velká kravina, že? Utrácet takhle po večerech peníze. Kde ten týpek, kde ten Uber? Slej, už jde zpátky, kámo, už jde zpátky. Dvě minuty. Kámo, ale já chápu, že já si jedu po třetí. Kámo, já si jedu po třetí, chápeš? Kámo, já si jedu po třetí, bez prdele. Kámo, on se fakt jede, Schovej tu kameru, Co je to, kámo? A co mu řekneš, on je tady zavřeno. No, taky. Děli, musíš mu to říct, že tady zavřeno, že to je prdě. No, prostě mu musíš říct, že to je zavřeno. Tak jo, ti zase, ať nevidí tu kameru. A kámo potom, a ten Černák objednává rovnou tři jízdy. Do Hradce. Jdeme, let's go. Tak trošku trapas, ono už je tady všude zavřeno. Dobre. No, to už je všude zavřeno. No. Já jsem čekal, že mám takhle tady zavítě, no ale... Já se rádi cestujete. No, dá se tak říct, jako máme ještě takovou jako... No, dáme spíš jako obchod, jaký den můžu nakoupit prostě. Hodně málo mě se mi stane, že bych vezl jako toho jednoho toho strního. Dneska je šťastný den? No, dneska jen tak jako pěkně nesává. Ona jako šlo na benzínce, že jsem ještě v klidu kafíčko. A z něho jste to kafíčko, nebo jste ho rovnou? Já jsem ho rovnou vyhodil. Tak to padlo. Ještě jste netankoval, abyste to rychle vyndal. A rovnou jel bez zaplacení. No, to by bylo vtipný, jako kdyby nás naháněl ještě po cestě policajti. No, adrenalin. Jak se říká, nikdy nevíte, kam se dostane. Jako zatím. Zatím jsem měl vždycky všechno v pohodě, všechno po Praze, takže jako pohoda. Vůbec funguje to? Uber třeba, já nevím, to nějaký asi mimo Prahu? Nebo jakoby to jenom Praze? Že to funguje ve středních Čechách, ale jestli to funguje ještě někde dál. Třeba v Brně. Můžu si rozsvítit? Jo. Díky. Mám rád prostě, když to. Já se těž bojím docela tmy. To jste docela jako velký, ne? Ne, to tak jako ne, ale prostě v mládí jsem měl problémy s tmou, že prostě to... Jako kam jdem? No. Teď jdem na Černý most. Ne, na nákup. Fakt se mi jako nikdy nestalo, že by někde potřeba světlo vidět. Já se na tom bude otevřit. No. Pokud si to chcete stihnout, tak jako nemám problém jako přidat. Tady už je dost světla venku, ne? Jo, asi jo. No, v této době už není nic zadarmo. Co máte v plánu aspoň o víkendu? Různě, no, nevím. Nevím, tak prostě znáte to. Na ryby asi skočím. Tak já jdu. S kamarádama. Chodíte na ryby, jo? Jo, jo. Sorry, jsem nějak udělal blbě z té cesty. Tak už mi znáte to chvilku jezdím, takže... Už jsem takový nesvůj. Za chvíli budeme vystupovat, tak to vědeš tému. Ne, nebojte to se jako to ne, že bych něco to. Že bys musel zaplatit jiný. Ne, to ne, to se nebojte. Jo, a bylo to zacítil jsem to, ne? To mi tak jako nestávalo. Klaus tu doho, se mluvám za ní. Ne, to... Ještě to překousnu. Tak jo, tak super, tak děkujem, jsem tu už na posledy. Jo. Hlavně na co daří, jo. Taky, děkujem. Tak jo. No. Jako dneska si už jezdit nebudem úplně, takže naschledanou. Jsi to vzal gricel, budu si. To bylo prostě. Vydáme si něco k jídlu rychlýho, KF-ko. Když mu uděláme bordel v autě,
Myslíš, že ho nasadem víc? Počkej, jakože bych si vzal třeba popcorn a rozhazoval to tam kolem sebe. Kam, vezmu si popcorn? Takže dáme popcorn? Dáme popcorn. Kam, uděláme mu trošku bordel v autě? Jo, se můžem, tak jo. Tak dáme popcorn. Sorry, normálně lidi jdou na film, jdeme do auta prostě a jdeme do Hradce Uberem. Jo, super, děkujem. Každopádně, rozhodl jsem se, objedná zase Uber, takže teď nebo nikdy objednáváme. Týpe nemá nic jiného na práci, než se potvrdit. Nemá prostě. Oh, let's go, kam je tam? Je tam, let's go. Počkat, kde to kurva je, kámo? Tak to abychom běželi. Dobrý den, kde se sejdeme? Nic kvůla. Ty mu divíš, aby ti to taky radši nevzal už. Kámo, momentálně jsme zaplatili 2000 za Uber a náš Uber čeká u hlavního vchodu, ale já potřebuji nutně chcát, tak jdeme na záchod. Já mu nabídnu popcorn, kámo, v autě. Kámo, a 2000 je sakra hodně. Dobrý večer. Je to tak, no. Já je bohužel popravený filmy. Ale zpustil si koupil popcorn, co? Jo. Chcete taky? Já se spodně, ale. Tak jo. Vy se hodně bojíte tý kmetou. No jako... Je tomu tak, no. No špatně, kamoč takhle u mě jednou spal, takže mě zná, jakoby. A nohom, jakoby, že prostě jenom jako ká. Zvládá to. Každý tomu nějak říká, jo. No, je to takový zajímavý. Pardon. Jsi špatně se, ale. Já jsem. Když ne, pardon, jakoby. To bylo nějaký divný zvuk za zanotanou. Dává dobrý zanotanou. Když tak neutíráte ty ruce do ty sedačky, že ne? Ne. Neboj to. Nehrozí, že bych se musel vracet nebo ne. Takže mám počkat, nebo mám jako je to venku. Týpej říkal, že nechce, abychom se úplně zpozdili, abych mě nebyl dlouho, takže jsme tady tak 4-5 minut. No, ne, tak, žádný už. Já myslím, kde jsme. Starý veste. Počkat, jde to do pr... Co to je? Kde je? To si jeláš pr... To je už nějaký další 70 km prostě. Eventually. Každopádně jsme v Kolíně. Kolíně, na náměstí. Co ti zapálí? Tak. Tam to už to nevládá. Jsme v Kolíně. Jsi v Kolíně. Ještě nás zbývá kousek cesty. Hele, jediná jsme tam. Ty vole, jde jako fakt jako do Hradce, jo. No. Jo, to už se mi ale jako fakt nevyplatí. To je kousek, a máme to zaplacení, však je tam dvojka, ne? No, ale jako kousek 60 km, jo. A few moments later. No, ještě to. A jako... Půjdeme ještě možná... V pohodě. Jo. V pohodě, jo? Jo, jenom vteřinku. Vypadá moc značeně to týpe. To moc ne. Ještě jedna možnost, buď zkusíme teď jako rovnou, že pojedeme do Prahy, anebo ještě jednu, kam zkusíme ještě jednu? Zkusíme ještě jednu. Jo, zkusíme. Teď se poseruje, to bude blázen. To bude nadávat jako prase. Kam mám ho zkusit? No, zkusíme dovnitř. My jsme se ještě dohodli, jestli bychom, protože jde odsud, to je dosá kousek, že bychom třeba mohli do nějaký ostrany nebo něco, že tam jakoby... Ty vole, to už si zjistila, tak prdel. Hele, kluci, jinak. Buď do Prahy, anebo čau. Každopádně to je úplně všechno pro tady se video. Bohužel se nám v moment, kdy jsme se začali hádat s Uber řidičem, vybil mobil nebo spíš kamera a tím to asi hasne. Souhlasili jsme teda s tím, že pojďme do Prahy, protože přece jenom jakoby nechce se mi utrácet víc a hotel úplně nemám budget na jeho hotel, takže tím jsme to ukončili, najeli jsme se někam do Ostravy a jo, to je úplně všechno pro tady se video. Já vám děkuji za zhlédnutí, mějte se pěkně a zatím čus. Každopádně, pokud jste se na video dodívali až sem, tak nevidím jediný důvod nedat like a odběr, jelikož mě tím neskutečně podpoříte a zároveň můžete použít můj support creator kód MROBU99 a připojit se na můj Instagram, jelikož tento víkend budu oznamovat na Instagramu, kam pojdu točit nějaké video a to je úplně všechno, děkuju za vše, mějte se pěkně a zatím čau.